Klasické hodové veselici v Lužicích předchází večer, kdy se jak místní, tak přespolní soubory sejdou pod zeleným, aby si společně zaspívali. Ani letos tomu nebylo jinak. Kromě pěveckých souborů letos pódium ovládla Slovácká svatba na Podluží, ve které vystoupily všechny místní folklorní složky. Proběhl tady předhodový večer, který tradičně děláme před lužickýma hodama. Beseda u cymbálu, která letos měla dvě části. První část byla taková klasika, kdy zaspívali děcka z Lužic, které se věnují zpěvu. Měli jsme tady pozvaný mužský sbor z Mikulčic, mužský sbor z Rohaca a ženský sbor nebo dívčí sbor z Hodonína, Rteple. A v druhé půlce jsme představili Slováckou svatbu na Podluží, kterou kdysi dávno, koncem 19. století, zaznamenal pan učitel Kopecký, tehdy působící v Lužicách. Na konci 19. století zaznamenala Slovácká svatba na Podluží obrovský ohlas. Takže se Josef Kopecký rozhodl o této tématice sepsat knihu. Když byly letos Lužice pozvány na národopisné slavnosti do Tvrdonic, navrhl místní etnograf Mirek Havlík, aby vystoupili právě s tímto programem. Slovácká svatba na Podluží, kterou napsal Josef Kopecký v roce 1898, je útlá knížečka, která vznikla na základě určitě velké snahy zachytit to, co se odehrálo na národopisné, umělecké a průmyslové výstavě v Hroni roku 1892. A Kopeckému se podařilo na několika desítkách stran zachytit původní podobu svatby tady na Slovácku, na Podluží, na severním Podluží a konkrétně přímo z Lužic, protože je tam spoustu místních odkazů právě na Lužice a nejbližší okolí. Takže proto ta Slovácká svatba je pro nás tak vzácná a proto jsme ji právě zvolili jak do Tvrdonic právě v rámci toho festivalového programu, tak jsme ji zopakovali i tady teďka v Lužicích. Představení jsme prostě museli zopakovat, protože i domácí Lužičani, kteří neměli tu možnost se s náma vypravit do Tvrdonic, určitě ocenili, že se jim ta svatba vlastně znovu ukázala, tak jak jsme ji nacvičili pro národopisný festival v Tvrdonicích. Zapojili se prakticky všechny složky z Lužic skrojované, to znamená kromě od malých dětí až po vlastně seniorky. My jsme to někde ve zpravodaji psali, snad mezi nimi byl věkový rozdíl 80 let, což je úctihodné. A právě ten proces toho nácviku, kdy opravdu se nějakým způsobem znova oživili písničky, které už byly zapomenuté nebo nespívaly se a jsou právě v knížce pana Kopeckého, tak na ten proces toho všeho byl ten nejdůležitější. Zaprvé se aktivizovali všechny složky, vystoupili spolu, nácviky měli spolu a kromě toho, že mužáci, kteří samozřejmě nacvičují, pravidelně vystupují, tak kromě nich se na podiu objevili i chasa, slovácký krůžek, objevili se i vdané ženy, objevili se i seniorky a objevili se vlastně i děti, to znamená všechny složky krojované a to si myslím, že je na tom nejdůležitější. A druhým bonusem je, že jsme o panu Kopeckém prakticky ještě v květnu téměř nic nevěděli a díky bádání a nějakému prostě náhodám a vůbec všemu kolem, tak se nám podařilo o panu Kopeckém už dneska zjistit dostatečné množství informací a ten člověk, který opravdu v roce 1885 přišel do Lužic jako 20-letý, se nestal jenom nějakým podpisem v knížce, ale stal se konkrétním člověkem, dokonce máme už jeho podobiznu, už víme, jak ji vypadal a už pro nás má nějakým způsobem daleko větší, širší rozměr a to si myslím, že je na tomto nejdůležitější. Dneska tady jsou přítomní i jeho potomci, jak se vám podařilo je skontaktovat? To byla úplná náhoda, my samozřejmě se s rodinou paní Kosířové i s rodinou paní Olivové známe osobně dlouhá léta, nicméně jsme vůbec netušili, že vlastně jejich přímý předek je pan Josef Kopecký a právě jedna z členek toho sboru Trvalky, to je Sokol, náhodou napsala, že má kamarádku ve strážnici, jejíž předek také učil v Týnci a učil tam 30 let a najednou prostě v ten moment se to všechno poskládalo, zapadlo to do sebe. My jsme zjistili, že je to tentýž předek, že je to opravdu pan Kopecký, který právě po těch několika letech, když tady učil, našel si tady manželku, narodili se mu tady první děti, 3 děti z těch 5, a odešel potom do Týnce, kde působil 30 let, tak nakonec skončil na penzi v Hodoníně a tohle všechno se propojilo, tohle jsme zjistili a to je právě na tom to nejlepší. Všichni účinkující pro představení po dobu několika měsíců žili. A také pro potomky Josefa Kopeckého bylo představení okamžikem, díky kterému se mohli vrátit a prozkoumat historii svého rodu. Je to úžasné, líbí se mně to velice. Já jsem tu knihu četla, ale v tom živém provedení to dostalo úplně nový rozměr, to je paráda. Dědeček byl určitě velká osobnost, ale já jsem ho nepoznala. Já jsem poznala až vlastně jeho dceru, co by moji babičku, to byla maminka mojí matky, a jeho druhou dceru Ludmilu, obě dvě byly učitelky, bydleli v Hodoníně přes jeden dům od sebe, takže já jsem od nich hodně o něm věděla. Taky mám ohromné album, které vzniklo zásluhou jeho zetě Bohuslava Žižlavského, který si vzal tu Květoslavu, o které mluvím jako o babičce. Takže věděla jsem o něm hodně, ale o folkloru ani ne tolik, jako o tom, že to byl takový spíš bohem, malíř, chodil s akademickým malířem Kalvodou o prázdninách, malovali spolu s jeho žáky různé krajiny, zůstaly nám po něm obrazy, takže máme ohromný odkaz po dědečkovi. Na pódiu tady bylo řečeno, že jste vlastně všichni učitelé, dá se říct, že vás tímto i ovlivnil? Určitě ano, já jsem se mockrát divila, proč je nás v rodině tolik učitelů a dokonce při jednom rodinném setkání, kdy nás bylo asi 20, tak jsme spočítali, že je nás 17 žijících učitelů a někdo tam dělal legraci, že můžeme okamžitě zahájit pedagogickou poradu. Takže ona i moje dcera je učitelka a shodou okolností je tady v Lužicích a shodou okolností je to i malířka, protože vystudovala ten obor. Prostě ten fenomén Kopecký je tady pořád.